večer ještě jednou na tiskové konferenci po utkání s Chrudimí, které skončilo remizovým utkáním 0-0. Vítám taky trenéra domácích, pana Miloslava Broška. Poprosím vás o úvodní zhodnocení zápasu, potom, jako již tradičně, přejdeme k dotazům od novinářů. Dobrý večer. Musím říct, že dneska jsme sehráli nejlepší utkání možná celé sezóny z hlediska držení míče a takové fotbalovosti. Určitě nejlepší utkání fotbalově na jaře. Ale chyběl tomu, všichni víme, dneska ten gól, který by ten zápas rozhodl a rozhoupal. A měli jsme dneska spoustu šancí a já dneska musím říct, že na svůj tým jsem hrdý, že jsme se takovýmhle způsobem prezentovali. Zdá se mi, že nacházíme postupně svůj DNA, jak hrát. To znamená nátlakově a potom, když jsme na míči, tak s nějakou kombinací. A samozřejmě, kdyby jsme byli lepší nebo jsme měli kvalitu ještě větší v tom zakončení, tak jsme dneska zápas rozhodli dříve, ale jsem rád, že prostě jsme soupeře téměř do ničeho nepustili po celý zápas a je to asi způsob, jakým bychom se měli prezentovat. Samozřejmě chybí tomu ta třešnička v podobě gólu a tří bodů, ale hráčům jsem za výkon poděkoval a dnes jsme zklamaný, protože nemáme tři body, ale způsob, kterým jsme hráli, nás potěšil. Děkuju za hodnocení. Dotazy. Trenér, drtivá hrní předala víc než 20 střeleckých pokusů, ale bez střeleného gólu, kdy naposledy, nebo vyvolujete si podobný zápas ve své kariéře? No, takovýhle zápas musím říct, že si nevybavuju a musel bych hodně zapátrat v paměti, jestli nějaký takový byl. Určitě ne tady v Opavě, takže byl to zápas, kterým jako byl takový anomální, prostě bylo to jinak. Nám vyšla taktika, myslím si, že jsme soupeře přinutili k chybám a k tomu, aby nám odevzdával míče, aby vyhrávali jsme osobní souboje, byli jsme všude včas, měli jsme velkou aktivitu, dostali jsme ho pod tlak a na druhou stranu Chrudim vlastně je nejlíp střílející tým v soutěži. Je to tým, který má výbornou defenzívu, což dneska prokázal a mají skvělé kontrataky. Jsem rád, že nás třeba i nepotrestali z nějakého, které mohli lépe vyřešit, ale ta naše aktivita je v úvozovkách unavovala takovým způsobem, že nemohli nabídnout svoje přednosti a takový zápas jsem nehrál, ale je vidět, že prostě Chrudim do obrany je výborná. Na druhou stranu těch pološancí, které jsme tam měli, nebo pár vyložených šancí, tak bylo hodně a dneska jsme ten gól měli střelit jednoznačně. Nečekal se trošku více od střídajících hráčů, protože v závěru myslel, aby sílil ten tlak, tak se mi zdálo, že trošičku ta aktivita upadla? Ani ne, řekl bych, že vlastně celý tým se vydal maximálně, hráči jsou taky zklamaný, prostě bylo vidět, že do poslední chvíle jsme doufali, že nějakou tu akci přetavíme v rozdílovou situaci, která ten zápas rozhodne a pořád jsme byli silní na míči, pořád jsme to tam, jak se říká, valili, ale neřekl bych, že náš tlak nějak klesal. Soupeř taky vystřídal mimochodem pětkrát, takže ten se snažil ten náš tlak rozmělnit a poslat tam čerstvé hráče, protože tím, že jsme byli hodně na míči a oni běhali bez míče, tak je to stálo taky strašně sil a my jsme si myslím udrželi mírný tlak až do konce s tím, řekl bych, s tou možností ten zápas ještě rozhodnout. Když odbočím od dnešního utkání, v týmu se byly vlastně zprávy o vašem konci po sezóně na lavičce Opavy. Chcete to nějak komentovat, protože nikdo zatím nevyvrátil, nepotvrdil? No tak jak jste si jistě přečetli, tak je to novinářská nějaká informace, která proběhla. Tady zatím se k tomu jako nikdo asi nebude vyjadřovat. Uvidíme, jak to bude po konci sezóny. Já si myslím, že je naprosto zřejmé a jasné, že jsme měli vyšší ambice než aktuálně prostředek tabulky nebo hrát de facto i o sestup. Takže může se to stát, já jsem na to jednoznačně připravený a Opava mi strašně dala, takže já to beru prostě jako prostě trenérskou štaci, která je skvělá a uvidíme, jestli bude pokračovat. Když ne, tak řeknu Opavo díky a půjdu dál. Narušilo to třeba nějak přípravu na zápas? Protože předpokládám, že těch
zpráv, telefonátů asi muselo být hodně v týdnu, tak bylo vás to třeba trošku koncentrace? Vůbec ne, já jsem to vůbec nekomentoval, ani to nerezonovalo týmem, vůbec jsem to k týmu ani nepřenášel jako nějakou vysvětlivku, protože až to nastane, tak pro nás, pro ten tým je to daleko důležitější, aby jsme zvládli ty zápasy. A to, že myslím si, že jsem se spíš obával, aby prostě trošku nepoklesla naše koncentrace směrem k zápasu, ale já jsem vůbec tu informaci nevytahoval, že daleko důležitější je připravenost týmu, než teď aktuálně moje osoba. Já děkuju. Další dotazy? Nejsou. Tím pádem děkuju za tiskovou konferenci. Taky hezký večer.